trenér vítězného týmu Renda Hau. Rendo, kolik jsi měl takový tep? Mně stačí v prvním prodloužení. Já mám každý zápas tak 300 asi, takže v pohodě. A v druhý, v třetí, to je jedno, kolikátý bylo. A co jsi říkal po tom prvním po zápase, po ukončení, když nastalo první prodloužení, co jsi říkal? Že to vyhraje. Že to vyhraje, když bylo druhý? Už jsem přestával věřit, protože Michal prostě jako je špatný, to zápas mu moc nevyšel, ale a to do ruky nikdo jiný. No. A počkej, a pak nastalo třetí a to jsi říkal, co už, tam už si moc nezbývalo? Tam už prostě, to už bylo všechno jenom o sedíčku a o to, že to dají, jo, ty děcka. Šimon Krinke, co uběhal za 2 hodiny ten zápas, tak to byl prostě jeho zápas, že? Takže to bylo jenom, že ty děcka chtěli, no, že prostě to nezdávali a museli jsme pořád pozbuzovat, protože byli chvílema psychicky úplně. Problém byl v tom, že mě odešel hlas, takže jsem je nemohl ani nějak moc pozbuzovat a jinak... A já myslím, že máš velmi dobrou gestikulaci, takže já myslím, že jsi zvedal vždycky z té země, jak to šlo. A co říkáš, jako kouč už jsi měl někdy takový podobný utkání? Zažil jsi někdy takové utkání? Říkám, protože jsem nikdy nezažil. Fajn, a toto není tvoje první mistrovství, co říkáš na mistrovství v Brně, jak hodnotíš to, že hrajete na domácí palubovce, na domácích koších? Tak je to vždycky strašná výhoda, že jo, pro ten domácí tým. Navíc oni hrajou v jiných halách, někde jsou předsazeny koše, jak u nás třeba ty jsou zvyklí, někde jsou zjížděcí, to prostě všechno to hrálo pro nás a my jsme pro to dělali maximum, my jsme to uhráli. Tak fajn, já ti moc gratuluju a doufám, že se vám tak dobře daří dál. Díky.